Dneska to je další video z Undertale, toto už je čtvrté video, co točím po sebě. Ano, vydám to nějak na srdíčku, ale točím to všecko naraz, baví mě to. A jdeme pokračovat. Minule jsme skončili tady, u tady tohoto síru. Teda pro mě je to před půl minutu, ale pro vás je tohle deň. No a co to je toto? This cheese has been here so long, a magical crystal has grown around it. Takže tento sir tady byl tak dlouho, že je dokonce magical, že je magický krystal okolo toho vyrastá, že tady byl tak dlouho. Ja, je to prostě, jak to nás tak prostě zadrbané na stoli. Super, jak, co je to? Squeak. Super. Tu máme save. Pokračujeme. Ajajaj, zase sans. No co, čumíš na hvězdy? I'm thinking about getting into the telescope business. It's normally, ježiši. To use this premium telescope. But since I know you can use it for free, use the scroll, yes. Jo, počkej. Co je to za teleskop toto, prosím tě, počúvaj mě. To je úžasný teleskop, počúvaj mě, úžasný. Co je toto? Use the box? Yes, rozumím. Proč v žádném boxi nic není? Co je old? Já je tento. Okej, okay. To mám jako si jednu reku. Co je toto? What's a star? Can you touch it? Can you eat it? Can you kill it? Are you a star? Nejsem star. Dobre, jsem zpátky. OK. Jdu dále. Co je tady? Ukaž. Kočička. OK, nedostaneme se tam asi úplně moc. Nic. OK, ale by se tady dostal, ale. A možná dostaneme. Co je tu? Co tady? Tu je moc věcí. To je bludiště, tam já nejdu. To je bludiště jak hrom. To je bludiště jak nebyl toto. Ani hovno, nejdem tam. Ježíš, co je? Dva. Teda tam mám hned tam safe. Ježíš Kriste. Nebo tento blbec. Mís? Tady tě jsou blbec, zase stačilo Gčko. Ne, z tyto svaly, ne E. Paráda. 100 expů! Krása, okej, dobré, no. Jdu sem, co tady? Wow. Ne, my nebudeme mít žádnou jinou možnost, kámo. To na, my reálně nebudeme mít žádnou jinou možnost, ty vole, včil. Takže i do toho bludiště, co je za starý? Prosím, že tam něco bude. Však každý box jem, ty vole. To je zase ten zmrzlinár. But there is still no customers. I want to search and punch cards. Every time you buy ice cream, you can take a punch card from the box. Takže když si koupíš zmrzlinu, tak si můžeš vybrat z toho boxu karty. If you have 3 cards, you can trade with them in a free ice cream. Tady je jasné, že vlastně zákazníci se vrátí zpátky. 25. Proč ne? Super. Here you go. You cards in the box, you got an ice cream. Ukaž. Box containing cards. Take a card. Take. You got a punch card. OK, zajímavé. Tu by se jasně nic nebude. OK. Jdeme zpátky. Dobré.
Tam byla ta kachna a nemáme žádnou možnost, musíme jít prostě sem. No. Fuj, zase ta hnusná hudba, kámo, divná, mysteriózná, ty vole. Ach jo, to je tu. A já tady se budu učit schovávat před někým, to je špatné. To je moc špatné. Tady si zapamětám, že je jen ten krík. OK. Jdeme dálej. Čau, to je Papyrus. Pamětáš si, když jsi se spítal okolo oblečenia? Well, kamarád, kdo chcel vědět jeho názor of you is very murde, co? I told her what you told me. You were wearing a crossbench because I knew of course. Po několika suspicious questions you will obviously change your clothes. You're such a smart cookie. This way you're safe and didn't lie. No betrayal anywhere. Being friends with anyone is easy. Klik. Zajímavé, dobré. Jde dálej. Já si za tu kachnu, co tam byla. Asi aj dojdu. Jo, to tady bude ona. 100% tu jinde bude. Co zas? Ježi, to je zase tento týpek, kámo. Kdo tam na dvě rany, prosím tě. Já nejdu také lehkého to zničit, uhnout se tomu. Kde je má kachna? Co je tu? Síla, co? This power of the human sphere, co nevím. Ajajaj. Mě mrazí. Co ty? Zdráj! Ježiši Kriste! Mě mrazí. To co? OK, dobré. Zase se bál ničeho. I'm also on, he? A co mě potom? Co s tebou? Čínako? Já nemůžu mít nik... ty navštěvuješ vodopád, he? To je dobré tady, he? Ty to miluješ, he? Ano, já též. Je to moja velká oblúbenost. Dobrý, já chci do rytí už. Out. Even něco, ta vodová getting so shallow there. Co to je? Já jsem si měla sednout dole po tém časi, ale hej, to je okej. Okay. It's beats moving to the city and living in a crowded aquarium, like all my friends did. Já chci do rytí. To aquarium svůj... Proč to nechci čítat, fakt, já už to prostě budeme klikat. Takže jde o to prd, že jde prostě žít v oceánu. Už co jít do rytí. A jdem. Hej, tady, to je konec tejto místnosti. Já vidím tebe kolem. Měj dobrý čas. In waterfall. Baví, okej. Okay. Co je ta? Okej, okay, waterfall, tu je, aj. Morský koník. Surgen, to ryti. Co to bylo za útok, prostý? Já za to můžu dostat 50 expů, kámo. Já bych za to dal tak jeden exp. Co to bylo úplně primitivné, reálně tam nebyl žádný útok. Ukaž. Co to je napísané? The Northern Room hides a great treasure. Ukaž. Piano! A Ahladding song echoes over... Co je tu? Piano! Čekaj. Kámo! Čekaj. Ne. Čekaj, tak to radši dám. Čekaj.
Kámo. Nice. Dobre, výborne. Taká hudba. Taká Zandtailu. No dobré, vidíme. Táto síla nemá žádný odpočet. Já nevím, já to nebudu čítat, toto mě to nebaví, kámo, to se vyčítovat. Jednak je to druhé, každá ta jedna. Někde žije. A ne, to je iba dvě tady. Ser na to, co to je, kámo. Ser na to, s tím budu bojovat určitě. Je to socha. Struktura na nohe vypadá suchá. No, co mě pot... Dobre, jdeme dálej. To je zase zvuku. Please take one. A jo, nedivím se. To je ten parazol. Take one. You take an umbrella. OK. Jo, nedivím se. Co to jsou za stíny toto? Co to? Ježiš, to je zase tento dinosaurus. Jo, dostal si parazol. Super. Lesk. Strach po tým není. Je, to jsou kaluže. Co to je? To jsou kaluže. Dobre, no. OK. Man, Undyňa je... moc cool. Ona beatuje každou bad guys and never lose. If I was a human... Kebyže jsou člověk, I want to wet the bed every night. Co? Jdeme do Riky. Co je tady dole? Někde úplně za mnou, ne? Kdyby se vrátím, jde úplně za mnou. Co je? Takže raz jsme měli školní projekt, kao Dinosaurus, ty vole. Měli jsme zebrat hlídku na květina. Král, my jsme zavolali Mr. Quermur Volumere to donate his own flowers. Mě to nezajímá. Mě to nezajímá, můžu mu řeknout, nech drží chráp. Mě to fakt nezajímá, já chcem hrát. Ne čítat texty. To je toho fakt... Ach jo. Co to je? To jsme právě, kámo, toto je brutál, ty vole. Wow. Tady jsme zase? Jo, toto, let's get is way to step. Yo, you wanna see on the right? Put your umbrella and climb on my shoulder. Takže to asi budu muset. Boom, jsme tady. You got on ahead. Don't worry about me. I also find a way to get through. Musí vždycky spadnout, kámo. Jaj, bože. To je super, ty vole. Máme tu save? Co je tady? The humans afraid of... Lidé jsou se bojá našich sil. A oni atakují suddenly and vytvánou mercy. Co je ta mercy? The sound of referent. The philosophy of termination. Save. Pál saved. Myslím, že bychom mohli ještě chvilku pokračovat, točím 20 minut. OK, dobré. Víš co, ne, asi ne, počkej. Já se ještě tak zamyslím. Aj, OK. No nic, já se půjdu najest a půjdu točit pátý díl za dnešek. Ale OK, a to bylo vše, pokud se vám to like, odběr, budu se a uvidíme se, že to se tím čuc.